Tak lidi, zdravím u další epizodky na hru Counter-Strike 2, no a dneska se podíváme opět na mapu Mirage. Jdeme na věc. No tak fajn, jsme opět na Miráži. Hello. Minulej jsme teda... Do you support Holocaust? Minule jsme teda potkali, tady bude zase mluvit nesmysly. Minule jsme potkali Čecha na Miráži. Úplně se nám nedařilo, ale nakonec jako náš tým to celkem potahal, takže to bylo rozhodně cool. No a teďka uvidíme. Snad vyhrajeme tohleto kolo, na ten mid se mi úplně nechce chodit. Tam to nevypadá úplně bezpečně, hele. Uvidíme, se nepušuje někdo back. Vypadá to, že asi ne, tak půjdu tadyhle pomoct na Bčko, jelikož naši už to tam tak nějak na půl vyběhli, super, super. Tadyhle hádám nikdo není v Andru. Tak, žlutej. Wow, jak to vidíš, kruci. To jsme dostali teda dobrou. No, to jsme dostali dobrou. Last kitchen. Ty kráso. Ještě aby to vyhráli tohle. Ten tam rozdává jako slušný. Nice, super. Hezký Glock má tadyhle. Modrej. Dokonce má i knife, nějaký paracord, či jak se to jmenuje. Tak jo, zatím 1-0, sice jsme si nedali ani kill. Ale uvidíme, snad to tam začne nabíhat postupem času. Co vezmem, tyjo? Vezmem Galil. Vezmeme Galil, půjdeme jako podpora teďka už na ten mid asi. Ale bombu, no, nemusel jsem úplně házet bombu našemu. Hodíme smoke na short, když je okno zapálený. Nice. To nevím. Dva jsou na shortě, no. On window. Kruci. He's going kitchen. Take a bomb and go be. Window. Už mě viděl asi. Jo, oni jsou ještě dva? No, věda. Tak, 5-7 si beru. Měli tu ještě něco zajímavého? Očividně asi ne. Tak, super. To byly 3 killy. Krása, doufám, že to takhle bude pokračovat i nadále. Maybe just go B, I will fake A. I will go alone on A. And just go B. Musíme to tady trošku nafejkovat. Doufám, že mi nebudou pushovat rampu. Purple, go B, please. Naši to tam vzali ale na mid. Nevím, co se děje tady, doufám, že někdo tady nečeká nahoře. On is pushing palace. To už nestihnu zachránit. Alespoň ho tadyhle sklupnu dolů, nice. Škoda, že byl AFK, kurňa. Dobrý, půjdeme za oranžovým. Ale nevím teda ještě kam. Co to tam byla za zbraň? No, alespoň. Nic. Věřím, že tady není. Tak, užívej druhý moly. (Tějí)
Tohle ti nevyšlo, kámo, tohle ti nevyšlo. Vezmu si netlumenou M-ku. Do you want drop? Yellow? Asi nechce, tak mu jíst nedáme. Když nechceš, kámo. Sežím si něco sám. Whatever. Čkat. Bude tady pušovat sviňák. Jeden flash, ještě tam zapálíme. Ještě jeden flashík. Můžou být ještě kdekoliv. Ještě v té džungli. Kurňa. To není dobrý. On je tady napravo. Tak tady bych ho nečekal. Buď za tím trashem, nebo nalevo, ale napravo bych ho vážně nečekal. Už jsem tam ještě musel trošičku, jako byl jsem tam nucený jít rychleji, aby mě tam nezabil ten týpek zezadu. Mám laky. Nevadí, no, tak vezmeme kalach. Hodíme tady ještě tomu týpkovi, vezmeme druhý. Smoknem CT. Smok CT. Pěkně, máme open. Nice, to asi schytali ten druhý. Co se tady ještě děje? Nevidím nic. Ne, podle mě dva nejsou na short. No jo, vlastně jo, můžou být. Ještě jeden molly, hoši, chytejte. Jak to tu vypadá? Wow. CT1. Tyjo, co tady dělá na CTčku? Neměli být dva na shortě? Uh-oh. Bude defuzovat. Nice, super. No. Koloni z extrále vyhráli jsme, takže to je super. Well, co teďka? Nakoupíme nebo ne? Oh, tak počkej, já to prodám. S dovolením si vezmu ten tvůj drop. Ten než se rozhodl sakra nám hodit, tak to chvíli trvalo. Thanks for drop, man. Tak samozřejmě mu poděkujeme. Asi pušil mid. Krásně pušli mid ve velkým. Já tady ani neprojdu. Teďka nevím, jestli nás náhodou nebudou pušovat tady. Asi ne. Asi zase tak moc to nepušujou. One stairs, one two. Já na těch stérech. Na těch stérech. Tam byli týpci. Už máme peníze, ale. Měli bychom mít nějaký eco. Maybe go eco somewhere. Tak co, půjdem? No. Já rozhodně nepůjdu ten blbej mid s Glockem. Aby nedopadlo asi úplně nejlíp. A ty tady stepuješ, kámo. Short. Oh. Ty jo, tak nás někdo pušne. Já jsem to věděl. Nice, ale žlutej ho ustřílel. Pušuje někdo i dozadu? Nejsou tady zatím. Týpci normálně čekali, že vylezu z konektoru. Last one low, one tap.
On tam byl, já jsem ho viděl, ale prostě, well, už to nějak nešlo, no. Už jsem jako tam neměl ten úhel na to. Škoda, nevadí. Máme na Vipo, ale Vipo prát nebudeme, protože tady fakt nemám moc peněz, jsem zase toho dígla. Musíme jít mid. Jsou tady, dvě scouty jako support. Nevidím, neviděl jsem nic. Chvíli počkáme, až se vyhážou. Ještě může být tady. Hodíme ještě, tady nechci zhořet. Tady smog window. Tam furt je v tom okně. Už asi dole, ne? Vypadá to, že ten behind jde dole. Ticket one. No, problém je, že ten na tom ticketu má asi Vipo. Blbý, nechcete někam jít, hoši? Že my máme tady všichni nějaký blbý scoutky. Pojďme short. Ještě rychle píknu tady. Muffin. Doufám, že tady nikdo není. Nice. Pěkný. Jo, normálně scout mástři jsme. A vyměníme za Vipa. Scoutky za Vipa, hele. Paráda. Uvidíme, jestli mu Felvey hodí, nice. To si plně koleduje na ten pík tady zase na tom midě, ale teďka už mám trošičku strach. Kurňa, on to pušnul asi. Není dobrý. Ale mě pušuje teďka. Hele, tady to zapálíme. Nevím, jestli nás ještě nejdou z backu. Dobrý, žlutý je tady. Tady je to clear, doufám, že si čekal všechno. Nice. Paráda. Doufám, že není CT poslední. Ten. Ne. Nebo možná je, ale CT je. CT. Šel tam nakonec, ty brďo. Ne, nechoď tak blízko, kámo. No, možná mu to zachránilo. Takže OK, ho, kámo, OK. Dobře jsi to zahrál, beru zpět. Jedno Vipo. Druhý Vipo, třetí Vipo. Neříkej mi, že koupíš Vipo, kámo. Počkáme si schválně na modrýho, co koupí. Blue, go play. Koupíme si zatím granáty. Ne, vzal kalach. Rozumnej, ale myslím si, že se vůbec nepodíval. Felvey to taky překoupil nakonec. Nice. Ještě jeden tam byl. Vrňa. Hodím smoke na short. Nevidím nic. Asi jsou ještě tamhle. Hodíme molotov do toho. Paráda. Tak, jeden flash tady. Tak, jdu Bčko. Je to clear, tak jdem na to. Už asi nepůjdou ti týpci. Ten, co tady má pod dobrým úhlem.
check your window. Tady je Molly. Ne, není. Byla jenom nějaká flaška. Behind. Kde byl? On to nečekl tady tu pozici. Myslím, že to čekoval. No, dobře. Každopádně by to vyšlo. Takže zase berem klasický kalach. Vezmem i teka. Máme 13 kilů. Tenhle ten zápas jde teda o něco líp než, než ten minulej. O dost líp, o dost líp. Ne, o něco. No jsme měli fakt kolik? 3 kily? Nebo kolik? Fakt šílený. On tady je, close. Ty, já jsem to tam jenom tak jako nechtěně vysprejval. No má, nice, super, super. Jungle, nice. To tam normálně fakt zakempil s brokovnicí. Tak, ale zkusím vypovzít. A zkusím to rychle píknout. Píknout v té rampě. Nice, Deagle máme. A jdeme na věc. Jenom kdyby náhodou to chtěl někdo probíhat. Nevidím nic. Uh-oh. Too close for ramp again. Se ti moc nevyplatil ten nade, kámo. Check, check, short. Still too rough. No, vida. Last ramp. Očkat, bomba je tady. Tak, to stahuju na B. Možná to vezmu přes Under. Na Ačko za ním. Kon. Kon. He's still con. He got Nova. Nice. No, 73 ve dvou jsem tam někomu dal. To byl možná ten last. A jdeme za C, té stranu. Evil Gobi. Jdeme za C, té stranu. Vypadá to, že je to rush mid. 1B. Kurňa, došli mi náboje 1 mid. 1B, I mean. Low HP. Dobrý, ten dostal nahitovaný, nice. Teďka je otázka, kde je poslední. Možná bude na tom site někde. A nebo taky ne. Někdo už kupoval Deagla první kolo. Mid. Kruci no, dívejte se na to. Náho. Nedá, škoda. Snažil se, ale prostě ta hlava tam nepadla. Nevadí, nevadí. 9-4 je slušný výsledek zatím. Maybe go eco. Se vůbec nechce kupovat tady ty další kola. Ty prohraný vždycky. Through
Na Bčku neslyším žádný stopy zatím. Možná vymýšlej něco na A. Nevím, jestli je to moudrý takhle lívovat, ale stejně nemáme gany. Kurňa, ten deagle odletěl zrovna. Nice. One deep, please. Con las, one. Jungle. Jungle. Týpek zůstal sám na něho. Na ně. Nice, dobrá hlava. Teďka má dobrý, že je tam ten smoke. A nějak se škube. Škoda, škoda. Nevadí, ale myslel to dobře. Tak, myslím si, že ale teďka už můžeme nakoupit. Vezmeme M-ku, vezmeme smoke a flash. Zabarikádujeme se tam někde na Bčku. Budeme čekat, dokud nepřijdou. A nebo samozřejmě obracet na prokejší site, to je taky možnost. Docela dost pravděpodobná. A under one. Maybe more. Connector maybe. Co? Musím přebít. Ještě počkáme, one short. B, flash. No, nevypadá to, že by šli B. Kudy byste lej? Jeden je na midě. Prostě to počkáme na tom B, jo, ale... Kurňa. Under one. Is it A? No. It's B. B. Kruc mě tam sejmo z toho shortu. Site, short and site. Tam byly dva, no. Check right side short. Nice. Poslední může být kdo ví kde. Nice, krása. After defuse you can take that up. Paráda, tyjo, má hezký nožík taky. Ten jsem taky kdysi měl, mám i videa s ním dokonce ještě ze CSGOčka. Huntsman Tiger Tooth. Tak jo, 10-5. Vezmeme možná X, no. MP9 vezmeme, protože chci mít ještě na granáty. Zase to vypadá na mid. Kurňa. Ale mám granát. A neviděl jsem tam nikoho. Mrkem, nic. Půjdu na CTčko. Jsou tady na close. Dobrý, budem volkovat. Možná budou plentit. Jo, on je tady.
Tak kde je ten poslední? Tady? Nice. Jsem myslel normálně, že to byl on, že se tak vzdálil, ale pak jsem si říkal, hele, to nemohl stihnout za takovou chvilku. Vypo, tady. Tak, super. No, vida, rázem jsme tady v první pozici, to se mi líbí. Tak, máme vipko dokonce, můžeme si vzít P200 Pajdu, kterou jsem opět nezměnil. Pořád máme tady tenhle ten skin, jestli si vzpomenu po téhle hře, což nespomenu, tak to možná změním, ale za kamerou. Nemám tam teda nic extra na to, ale... Asi mid, vypadá to, že jdou. Nebo ne? Ne. Mám strach trošičku z toho Andru. Kurňa. Nice. Oh. Byla se nepříjemná z té skauty. Super. Ale má jenom 11 HP, no, to je takový. Můžeme takový pokus. Ale dává tam dobrý. You can save the dog, maybe. A týpek to je zkusit. Už má jenom 1 HP. To už se jako hranice vážně, hranice úspěchu snižuje. Ale náš tam pořád rozdává. Celkem zajímavý šoty. Už ani není čas na defuse. Týpci to pravděpodobně už saveují. No a jeden tam pořád zůstává pro případný ninja defuse. A nebouchli ani jeden? Jo, to je to bylo Bčko nakonec, aha. Tak to jo, hele, tak to jo potom. Nemáme tady skoro žádnou... Žádný ty... žádný nákup. Žádný peníze, takže asi jsem jenom Deagle. Mohl bych jim tam podropovat nějaký SMGčka, ale nevím, jestli by to bylo jako úplně smysluplný. Takže, well, budeme to tady muset zkusit zahrát s Deagly. S pistolkama. Uvidíme, jestli někdo přijde. Dva jsou na midě. Ale ještě to Bčko úplně lívovat nebudu, jen tak mrknu. Očkem, jestli náhodou tam nejsou, asi ne. Takže to vypadá na mid. A to asi vypadá ten... Wow. A i short. I short, hele. Ty kráso. Jsem tam měl dát sakra toho jednoho s tím bizonem, ten to tam likviduje. No, ale už zůstal sám. Škoda. Nice try. Tak jo, teďka bychom měli mít na nákup. Doufám, že mají všichni. I když nevím, oni tam kupovali nějaký blbosti. No, nic extra, to není hoši, ale já vezmu M-ku a jdu na to Bčko. Vezmu i dev kit. Další blbosti už kupovat nebudu. Asi zase na Ačku něco se děje. Jo jo. Ne, nemám moly, nemám nic. Týpek to tam schytal, tyjo. Tak, kalach mi dej, moly mi dej. Se tam schovával, ale šel trošku vidět a to stálo život. Yellow, do you want drop? Yellow? Yeah. Hodíme mu M-ku. Hodíme mu M-ku. Kurňa, nemůžu vypnout bymenu. Tak, naši jdou opět na ten mid.
Oni to Bčko jako fakt jsou, oni mají strach normálně z toho Bčka. Teďka je otázka, kde je poslední. No věda, někde na Ačku. Tak jo, doufám, že se vám dnešní epizodka líbila. Pokud ano, budu rád za každý like, odběr a zhlédnutí. GG, thanks for game. A jo, doufám, že jste si tuhle tu část užili. A už zbývá říct, nejde. Tak lidi, čaute.